Zdraví vás mistr Davla, dneska jsem tu zdraví s Gamesem. Pozdrav. Čau. A dnes tady máme s mojím murčátko, ještě ho nevidíte. Ale já ho vidím. A kde je? A už zalezlo. Ty je to. Já ho vidím furt. No, tak jdeme za kamarádem Pupu. Takže kamarád Pupu. Tak čau. Takže kamarád Pupu je tady. Čau lidi, já jsem kamarád Papa, vidíte mě? Jsem dobrý, umím lítat. Ale tady je, tak, tady je kamarád Popo. Tak já ti tu se koupat. Já jsem tady kamarád Popo a teďka jdeme číst. Kubo, musíme tady číhat a čekat. Já teďka ale musím natáčet. Jo, natáčet. Ne, to je jako, že knížka. Takže kamarád Popo si tady čte a my musíme číhat, aby ho nikdo neprobudil, protože on spínká. A my musíme číhat. Hrajeme na hru skovku. Ale my hrajeme na skovku s malým. My hrajeme na skovku s tamhle. Vidíte moje morčátko? Vidíte ho? Vidíte? Vidíte ten malý čumáček? Už ho nevidíte. Div, my hrajeme s malým Popo skovku. Tak ty, já budu jako... Tak musíme počkat, zatím se koukneme na morčátko. Zapíkalo, zapíkalo, nikdo je zvítá, nebo nebude hrát. Hej, ty jsi mrtvý, protože já jsem vlastně slindrinin. Tady prostě. Jo, já budu čekat. Ne, kamarád Popo tady spí, takže potichu. Já se musím schovat. A kamarád Popo se stane v pěkně. Kamarád Popo stanul. Tady to je kamarád Popo. Kamarád Popo je zamutován. To je kamarád Popo. Konec videa, doufám, že se vám tohle video líbilo, trvalo 3 minuty. A konec mistr Dav! Blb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 l
Jo, prosím, dávejte na kanál, dejte Davis, kde jsi prd. Tam dejte odběratelé a ještě komenty můžete dávat a můžete ještě dávat lajky. A nezapomeňte na zvoneček. A u mě taky nezapomeňte na zvoneček, díky moc. Čau. Prostě čau.